Zdravím lidičky, já jsem Karen a vítám vás u mého nového YouTube videa. Pokud jste viděli předešlé video, tak se doporučí kouknout, protože tchýně, které jsem vařila pokrm, tak skončila zbyňo. Takže ta moje tchýně skončila na pumpování žaludku v nemocnici a prej to bylo kvůli mému pokrmu. Ale já tomu vůbec nevěřím, protože já sbírám vždy skvělé čerstvé houby, které jsou 100% jedlé. Myslím, že to měla z něčeho jiného, z nějakého jídla, co měla předtím, a moje vina to rozhodně není. No a protože mám babičku až z Číny, až z daleké Číny, to je v Ázii, tak jsem se rozhodla, že jí uvařím čínskou recepturu, kterou jsem si vymyslela, a je to čínská polívka, a půjdeme společně do lesa nazbírat čínské houby, které se jmenují shiitake. Tak pojďme do lesa. Tak už se tady nacházíme v lese a nacházíme se tady v noci, když je tma, když je úplná tma, protože houby shiitake, na který se dneska vydáváme, tak ve dne jsou schovaný v ukrytech a večer právě z těch ukrytů vylézají, takže se na ně jdeme podívat a jdeme je ulovit společně. Taky jsem si sebou přibalila své speciální chňapky přímo na houbaření, koupila jsem je v obchodu Jednota a stály jenom 125 korun. No a jak se tak procházím tím lesem, tak jsem tady uviděla i střevo jídášovo. A říká se o ní, že to je čínská houba. Ale mě se teda do Číny vůbec nehodí. Takže nacházím se na místě, v lese, u této řeky. Takže se tady hučí, omluvte mě, omluvte tu řeku. A pod tímto... pod těmito kořeny by se měla nacházet penízovka Sametoruka. A opravdu se tady nachází. Tak, ale u těchto hub speciálních se vždy i nachází peněženka, do které je můžeme nazbírat. Takže teďka tady musím najít tu peněženku. A našla jsem ji. Mám tady peněženku. A právě je to taková klasika, že vždycky, když se někde nachází penízovky, tak tam je i peněženka, aby se jdeme podívat, co se nachází v peněžence. No, lidé většinou dělají chybu v tom, že penízovky sbírají do košíku, ale to je velikánská chyba, protože penízovky se vždycky musí dávat do peněženky, která se nachází přímo u ní. Máme nachystanou peněženku, a jdeme penízovku do peněženky vložit. A můžeme pokračovat v houbaření. Pane bože, už jsem našla ty houby shiitake, tak se jdeme nazbírat. Takhle vypadají. Tak, dáme je do mého houbařského sáčku. Vždy sbírám houby. Jenom desáčku, protože v sáčku se jim nejlépe daří. Tak, tyto houby je potřeba vždycky vzít tímto způsobem, že se po nich takhle musíte natáhnout a rychle je vzít, aby neutekly. Pšt, a teďka musíme pozbírat i ty houby úplně vzadu, že také musíme opatrně, aby se nezalekly. Jdeme na to. Zbyňo, posviď mi tam. Mám tě. Tak. A máme poslední houbu, shiitake. A dáme si ji do mého houbařského pytlíčku z Jednoty. Takže lidičky, už se nacházím na místě, kde jsem viděla tyhle houby. Asi před týdnem, když jsem projížděla po tamté cestě. No a ty houby mě strašně lákaly vzhledově, že by se mi mohly hodit do mého receptu. Opravdu mě velice přitahovaly a doufám, že já jsem přitahovala i je. Že teďka si je ale budeme muset vyhrabat pod tímto sněhem. Tak jedeme hledat. Ah! Už je mám! Už je mám! To jsou ty houbičky, které jsem hledala. S
jsem velice ráda, že tady zůstali i po týdnu, kdy jsem se na ně byla podívat. Takže dám si je do mého hubařského pytlíku z jednoty a ještě si jich pár nazbíráme. Ty houby mě tak přitahují, že musím ochutnat rovnou tady na místě. To je nádhera. Fú, to byla jízda. Jdeme připravovat. Tak, houby jsem si položila na pult a začala bych tím, že bych si připravila prkénko. Skřínky otevírám výhradně těmato kleštičkami. Dnešní celý recept budu připravovat těmito kleštičkami, protože mi velice usnadní práci a jsou čínské. Tohle používala vždycky moje babička. A až uvidí tohle video, tak na mě bude pyšná. Rozděláme si opatrně tento sáček, který je z jednoty. Nakupovala jsem v něm rohlíky, ale teďka už je takový čínský, protože v něm mám samé čínské dobroty. Tak, vytáhneme si první houbičku. Tu jsem našla na zahradě a vypadá velice čerstvě. Tak. A rovnou si ji naporcujeme. Houbu si naporcujeme tímto přístrojem. Samozřejmě z Číny, jak jinak. Vidíte ty čínské tvary? Ano, chudáci děti. Tak otevřeme si to a nejdřív houbu rozpůlíme takhle na tři části. Právě proto jsou na to dobré ty kleště, protože jsou přímo z Číny. A vychází to hezky na tu houbičku. Tak, potom houbičku takhle položíme do tohoto čínského porcovače na houbičky. A zavřeme to. Tak, a po kouskách pokládáme na prkénko. A tohle uděláme se zbytkem hub. Samozřejmě je důležité, jako to v Číně dělají, že si všechno měří. Takže si jdeme změřit i tu houbu. A důležité je krájet po půl centimetru. Přesně. Tak. A krájíme po půl centimetrech. Hlavně buďte přesní, protože jinak by to čínská babička neocenila. Čínský babičky totiž mají rádi, když je všechno přesný. Tak Zbyňo, zakrývej si to pusu. Tak a dále si nakrájíme tuto houbičku, která mi velice příjemně zlepšila den. Jdeme si ji nakrájet, jdeme si ji naporcovat. Tahle houba vyžaduje krájení po 2 centimetrech, protože jinak vás neobohatí houbově a babička by nebyla moc ráda. A ten stonek taky. Tak. Hotovo. A na závěr si nakrájíme ještě tu penízovku, kterou mám tady v peněžence. Uhni, Zbyňo. Tak, vytáhneme si ji z peněženky. A tahle houba měří krásných 20... Ne. Jak funguje pravítko, Zbyňo? A máme naporcováno. Tak, a když jsme si houby takto krásně nakrájeli, tak dále potřebujeme je na něčem usmažit. Takže si nachystáme pánvičku. Kde jenom ta pánvička je? Hmm.
Aha. Našla jsem ju. A můžeme jí dát na sporák. Nejdřív musíme na panev dát nějaké klouzadlo, aby nám se to nepřipálilo. A já nejraději používám sůl. Bylinkovou sůl, protože olej je velice nezdravý. A to už se v moderních domácnostech nepoužívá. Takže pouze jedu sůl bylinou. A takto přidám houby na naši pánvičku. Vypadá to opravdu delikátně. Hned bych ochutnala. No a rovnou tomu přidám i to pravítko. Ono tomu přidá totiž pár centimetrů. Tak, jako další ingredience budeme potřebovat mléko. No a v Číně to dělají tak, že vždycky vezmou lžičku, vezmeme si čajovou a tak to mléko odměříme. Musí to být přesně jedna lžička, nesmí to být ani víc, ani míň. Tak. Tak a teď naši recepturu podlejeme ještě vodou. Do receptu musí přijít přesně 25 polévek čajových lžic vody. Jdeme na to. Tak, Zbyňám nám odešel na záchod, takže jdeme pokračovat v přidávání vody. Akorát jsem zvědavá, jak to tady sama zvládnu. A přidáváme opravdu jednu čajovou lžičku za druhou. Nesmí to být nalité zaráz ta voda, protože potom nám to tam neudělá dobrou chuť. Takže opravdu 25 lžic takhle samostatně přidáváme do receptu. Hlavně moje babička z Číny by to potom poznala, že jsem to tam dala zároveň tu vodu a vůbec by jí to nechutnalo. Takže je potřeba se opravdu snažit a dělat si na to ten čas. Musíte to prostě odpracovat. A v tom spočívá tato receptura. Tak a po přidání mléčných a vodových ingrediencí se můžeme vynout. Pane bože Zbyňo, zas ti to uteklo, běž si to uklidit. Máte štěstí, že nejste z Číny. Zbyňo, uklid si to. Tak a jako další ingredienc, která budeme potřebovat, tyto oříšky. A pokud jste viděli předešlé video, na které se určitě doporučuji vám kouknout, tak tam házím oříšky o zeď, protože to musí být o zeď, to jinak ani nejde. A protože jsme v Číně, protože děláme recept z Číny, tak použiju tyto čínské hůlky. Tak jdeme na to. Jeden, dva a do třetice všeho dobrého dáme i třetí. Jako další ingredience přidáme rybičku. Ale ty dávejte pouze na mokrá místa. Zbyňo, pojď to natočit lépe. Tady máme kapičku vody a rybička musí vždycky být ve vodě. Nikdy nesmí být na suchu, jinak by umřela. Tak, druhou rybičku. Taky musíme najít nějaké mokré místečko. Já si myslím, že přesně tady, ano. Tak. No a třetí rybičku, podle čínské tradice, musíme dát do nějaké skleničky, nejlépe, do nějaké skleničky, tak, a ta se tam musí hezky doplavat, jinak by to pokazilo celý recept, ale počkej, předkem, takhle, tak,
jako další ingredienci tam přidáme netopíří mozečky. A to jsem taky okoukala z Číny, to je velice tradiční pokrm v Číně. A dáme tam přesně 4 přesně 4 tyto netopíří mozečky. A je důležité to tam takto házet. Opravdu běžte až takhle. Takhle to tam normálně hoďte. Tak, jako další ingredienci dáme hřebíček. To je taky velice tradiční surovina v Číně. A dáme tam jenom tak jeden, aby to hezky ovonilo celé toto jídlo. Celý tento čínský pokrm, který dáváme mojí babičce. A jako poslední ingredience dáme tento chlup od babičky mojí z Číny, který se mi nenápadně utrhla, když spala. A to se tam taky dává takhle do této receptury, aby to tam přidalo takovou lepší chuť. Tak. A jako takovou poslední ingredienci řekněme, tady máme lupy od mojí babičky, když jsem jí hladila po vlasech, tak to s ní opadalo. A tohle je velice zásadní ingredience a v Číně to znamená, že když to dáte do nějakého jídla, babiččiny lupy, takže ještě bude hodně jako plodná a ještě splodí hodně potomků. A teď už nám jenom zbývá zapnout sporák. Teďka nevím přesně, jak se tady zapíná, ale myslím, že někde tady nahoře. Jenom musím přijít na to, jak to tady zapnout. Tak, já si myslím, že jsem na to přišla. A jelikož tento recept je až z Číny, tak ve správným čínským receptu nesmí chybět pes. A proto jsem si objednala tradiční čínský plemeno německého ovčáka. Jdeme si ho vyzvednout. No, co nadělám, německý ovčák mi utekl. Ale naštěstí se nám tady v domácnosti pohybuje kočka, kterou si společně jdeme chytit. Kočkou snad babičku neurazím. Potřebuji ti do polívky. Odpočívej v pokoji. A na 180. No a já jsem na dnešní video opravdu velice skvěle připravená, protože mám speciální troubu z Číny, až z Číny, která stahuje z kůže, vykošťuje a porcuje. Tak a po 2 hodinách máme hotovo. Jdeme se podívat na finální výsledek. Voní to opravdu čínsky. Připomíná mi to moje dětství u babičky z Číny. Jak jsme tam lovili kočky a potom jsme si je dávali na oběd. Zavřeme troubu. Krásná kočka, opravdu. Opravdu se povedla. Tak a jdeme se podívat na naši čínskou palívku. No. Ale Zbyně, jak se to tady zapíná? Ono to nevařilo. No to je škoda. No, tak nevadí, tak bude syrová. Babička je na to z Číny zvyklá. Ještě jsem jí tam mohla přihodit třeba chobotnice nebo něco takového, ale na to, tady u nás v Česku nežije. A nemohla jsem to nikde sehnat. Třeba v potoku to u nás na vesnici nenajdu. Hele, tady jsem našla ještě nějaký vlasy. Tak. Já si myslím, že si babička Tak já si myslím, že babičce chutná. Tak lidičky, video je u konce. Babičce
jídlo velice chutnalo a budu se na vás opět těšit u dalšího videa. Vaše Karen, pa, pa, pa!